Do vydání Red Dead Redemption 2 zbývají pouhé dny a napětí budované s pečlivým plánováním několik let momentálně vrcholí. Vývojáři by už vlastně vůbec nemuseli zveřejňovat další informace. Hráči už totiž pochopili, že tahle hra má zcela oprávněné ambice nastavit novou laťku kvality a jako takovou ji snad i ti největší skeptikové očekávají. Přesto tu jsou lidé, zcela nepochybně zanícení herní fanoušci, pro které bude 26. říjen trochu jiným dnem než pro nás všechny ostatní. Těmi lidmi jsou přirozeně vývojáři z Rockstaru, kteří po dobu dlouhých 7 let připravovali hru a už zanedlouho se dozví, nakolik bylo tohle úsilí dostatečné. Může se zdát trochu zvláštní bavit se o tom, jak vzniklo Red Dead Redemption 2 ještě předtím, než Red Dead Redemption 2 vůbec vyšlo, ale vzhledem k tomu, co jsem řekl před chvilkou, tenhle příběh můžeme klidně vyprávět na pokračování. Skutečně se totiž rozprostírá na ploše 7 let, takže se jednoduchou matematikou dostanete k tomu, že po vydání Red Dead Redemption 1 v květnu 2010 si vzal tým kolem Dana Housera jenom necelý rok pauzu na to, aby se pustil do pokračování. A byl to právě spoluzakladatel a scenárista v jedné osobě, Dan Houser, který začátkem roku 2011 otevřel poznámkový blok a začal sepisovat nový příběh Artura Morgana. Jak sám Houser říká v rozhovoru pro magazín Vulture, byly chvíle, kdy dokázal psát na jakémkoliv místě. Doma, v autě, v letadle, v práci, prostě kdekoliv. Svoji kancelář i pracovnu pak postupně oblepil nespočtem papírků, které údajně zůstávají na svém místě a staly se i důvodem, proč k sobě téměř nikoho nezve. Důvodem a zároveň i výmluvou, vzhledem k tomu, že bratři Houserové se jen neradi nechávají fotit, neradi se nechávají pozvat k rozhovorům a vůbec nenavštěvují herní veletrhy, které jsou podle obou bratrů, tedy Dana a Sama, jenom místem, kde si vývojáři tak trochu porovnávají pindoury a s tím oni nic společného mít nechtějí. Tahle tvrdohlavost, nebo cílevědomost, chcete-li, nicméně vedla k tomu, že se už v létě roku 2011 mohl Dan Houser pochlubit tím, že má kostru příběhu napsanou a do podzimu následujícího roku ji společně s týmem dalších 3 scenáristů dopracoval do takřka finální podoby. I hned na to začali scenáristé zahajovat spolupráci s ostatními odděleními a začátkem roku 2013 se rozběhl vlastní vývoj. Pokud vás zajímají čísla, finální scénář má přibližně 2000 stránek, pokud se však k němu přidají vedlejší mise a dialogy všech postav, naskládaly by se papíry podle Housera do výšky 8 stop, tedy necelých 2,5 metrů. Je totiž nutné dodat, že i vedlejším postavám bylo věnováno mnoho úsilí, a tak není nezvyklé, že dialogy, na které během vaší hry vlastně vůbec nemusí dojít, mají třeba i desítky stran dlouhý scénář. Tenhle komín papíru ale tolik neděsil programátory, skriptaře, animátory nebo grafiky. Děsil zejména tým, který se měl pustit do natáčení jednotlivých scén v Motion Capture Studio, což je práce, která sice ve výsledku všechno urychlí, ale sama o sobě je takřka nekonečná. Navíc bavíme-li se o tak velkém projektu, jako je v podstatě jakákoliv hra od Rockstaru. Není se proto čemu divit, že se jednotlivé scény točily soustavně po celou dobu až do dnešních dní, kdy se usilovně pracuje na Red Dead Online, které pak přijde ke slovu po vydání základní verze hry. Dan Houser navíc dodal, že pracovali s 1200 herci a pro 700 z nich točili i dialogy. Ve výsledku se pak Rockstar stal největším zaměstnavatelem herců v New Yorku i širokém okolí, což jsou věci, které si hráči nemusí vůbec uvědomovat. Přesto mezi herci už v případě Red Dead Redemption 2 chybí velká jména, která se už bratři Houserovi rozhodli neoslovovat. Kontroverze z minulých let, soudní spory a také přebujelé ego hollywoodských hvězd je hořkou vzpomínkou zejména v souvislosti s GTA, a tak tentokrát dostali prostor nadaní, leč neznámí herci. Jediným, kterého byste mohli znát, je Graham Greene, kterého Dan Houser oslovil zejména díky své roli kopajícího ptáka ve filmu Tanec z vlky. Podle Housera dokázal Greene na hodně malém prostoru něco neuvěřitelného, když v postavě siouxského medicinmana skloubil strach, laskavost i zděšené přijímání velkých změn ve společnosti a v životě jako takovém, což je vlastně téma, které se týká i Red Dead Redemption. Do určité míry by pak měl příběh zrcadlit i naši společnost. Dan Houser ale dopředu uklidňuje, že prolínání s problémy dnešní doby bude probíhat čistě elipticky, nikoliv doslovně. Na realitě a pocitu uvěřitelnosti si totiž v Rockstaru zakládají a ve hře má být tolik detailů, až hráči přestanou vnímat jako něco neobvyklého a kompletně se zžijí se světem, který Rockstar vytvořil. Ostatně novináři, kteří už mohli rozehrát příběh Artura Morgana, tvrdí, že po několika hodinách dochází k určitému odosobnění z reality a splynutí se světem, na který koukají skrze monitor jako z otevřeného okna. V našem hodnocení ale určitě předbíhat nebudeme. S informací o vývoji této hry je ovšem nutné doříct i to, co už tak hezky a vzletně nezní a co se zároveň stalo v posledních hodinách další velkou internetovou kontroverzí. Ve vzpomínaném rozhovoru pro Vulture totiž Houser uvedl, že v letošním roce pracovali v Rockstaru klidně i 100 hodin týdně, což přepočteno na celých 7 dní dělá 17 hodin denně. To zní šíleně, že ano.
Hauser však po lavině kritických poznámek a článků uvedl pro Kotaku, že v tomto případě mluvil pouze o práci jeho týmu scénáristů a pouze o několika týdnech, během kterých se chtěl společně s Mikem Answorthem, Rupertem Humphreysem a Jeffreym Jonesem přesvědčit, že všechno, co napsali a kolem čeho postavili svou vysněnou hru, bude fungovat. Přesčasy se podle Hausera týkaly i některých zaměstnanců na seniorských pozicích, odmítá však, že by do nich kohokoliv nutil. Podle něj vkládali někteří lidé do vývoje vášeň a vlastní motivaci stvořit něco skvělého a proto zůstávali v kancelářích déle a jejich pracovní týden co do počtu hodin narůstal. Všichni tak ale údajně činili dobrovolně a Rockstar podle Hausera chce zůstat místem, kde lidé pracují rádi. I proto, že mají s hrami do budoucna ještě hodně velké plány.